10823 dopravce MBM do stanice Zárubek s odjezdem 10:01 k nástupišti číslo 4, kolej první. Osobní vlak.
vlak číslo 2930 linky S2 dopravce České dráhy do stanice Ostrava Svinov s odjezdem v 10 hodin 21 minuta přijede k nástupišti číslo 2 sektor D E kolej 4. S odjezdem v 10 hodin 45 minut přijede k nástupišti číslo 4, kolej první. RJ train number. Na nástupišti číslo 4, kolej druhá, nastupujte do osobního vlaku číslo 3104 linky S6 dopravce České dráhy do stanice Ostrava Střed Frýdek Místek a Valašské Meziříčí s odjezdem v 10 hodin 48 minut. Upozorňujeme cestující. Dejte pozor na nástupišti číslo 1, kolej první. Podél nástupiště projede vlak. Opakujeme. Ustupte od hrany nástupiště číslo 1, kolej první.
číslo 4, kolej 2. Svinov a Studénka s odjezdem
11 hodin 21 minuta přijede k nástupišti číslo 2, sektor D, E, kolej 2. Upozorňujeme cestující. Ve stanici Ostrava Svinov je nutno mimořádně přestupovat.